svítí zelená. To projel prostě, ty vole. To prostě projel. To nesvítí zelená. Ty vole, co dělá, jde tam nesvítí na zelená. Máš připojovat, ty vole. Ty vole, come on. Co se to dělá tohle? To nestačí, jo. Vy pak si z toho musíte zastavit, jo, vy tam tak stojíte. Nechápu proč. By to mělo nějaký logický důvod, ale nemá. Nemá. Místo jak kráva, ty vole, místo jak kráva. Jo, je? Ty vole. Jak mu svítí ta vrchní lišta? Prezdová. Co to je? Co to je?
dinero subido a vivo. Woohoo! Tá indo ao galo!